Dneska má přijít ten nový učitel, že? Stejně to bude zase nějaký starý dědek. Takže dobrý den, jmenuji se Tomáš Pilar a budu vás vyučovat tělesnou výchovu a dějiny umění. V první části hodiny si ukážeme cvičení na hrazdě. Základní uchopení je do zámku, to znamená palec je v postavení proti prstu. Co na něj tak čumíš? Nečumím. Čau, kámo, co ta matika dneska? Je totálná hrůza, absolutně jsem to nevěděl. To jsme na tom úplně stejně. Vicky, nešla bys... Divný. Pyramidy dělíme na dva typy. Stupňovité a pravidelné. Nejznámější stupňovitá pyramida se nazývá Djoserova a nachází se v Sakáře na obdélníkovém půdorysu. Dále si uvedeme město Nimrud, město, které leželo na řece Tigris. Město zabírá území přibližně 41 km čtverečných. V letech 2015 a 2016 byly chrámy a památky zničeny. Počátky města spadají do období zhruba 23. století před naším letem. Něco k smíchu? Hele, máš zítra něco po škole, nebo nezašla bys se mnou někam? Hele, zítra něco mám, ale co pozítří? To máš čas? Na tebe si čas určitě udělám.